Strana 15, cvičení 6, přečteme si zadání. Podle zadání rýsujte do sešitu. No a protože jsme na opakovací stránce, tak to zvládnete sami. Přečtete si zadání, nezapomeňte náčrtek, konstrukce, zápis. No až to zvládnete, tak si video puste zpět. No a já vám nabídnu nějaké řešení. Takže se do toho puste. Máme hotovo? Tak, jdeme číst. Narýsujte kružnici K se středem O poloměrem 4 cm a barevně vyznačte její průměr. Narýsujte kružnici M se středem S poloměrem 3 cm, která protíná kružnici K a vyznačte její poloměr. Průsečíky kružnic popište XY. Tak, náčrtek. Náčrtek kružnice K se středem O, vždycky začínáme od středu, poloměrem 4 cm, takže poloměr, no, když si napíší 4 cm, barevně vyznačte průměr, takže pozor, tohle je poloměr, co, jste, co budete mít v kružítku, nebo co jste měli v kružítku, a průměr prochází středem a dotýká se ve dvou bodech kružnice a já jsem zapomněl, že to je kružnice K. A teďka ještě jedna kružnice M, která protíná, ale pozor, teďka jak umístit ten střed podle poloměru, kdyby byl ten poloměr větší, nebo ta vzdálenost středu od té kružnice větší, jak ten poloměr, tak se nebudou protínat. Když bude stejný, tak se budou jenom dotýkat, ale tady se mají protínat. Čili vzdálenost středu a té kružnice musí být menší než 3 cm. Takže kružnice S, nebo kružnice M se středem S. A teďka to bude jasně vidět, když tady dám ten poloměr. Který má být 3 cm, té kružnice M, a že musí být menší ta vzdálenost, než jsou 3 cm, jinak by se nám to nepovedlo. Tak ještě trošku barevně vytáhneme ten poloměr tady. No a jdeme rýsovat. Takže druhá část je konstrukce. Tak, čím začneme? Kružnicí K se středem. O, takže vždycky nejdříve střed, potom si vezmeme pravítko, poloměr 4 cm, tak jo, zapíchneme do středu, narýsujeme kružnici, kružnici pojmenujeme K, a v zadání bylo něco o barevném průměru, takže vidíte, takže poloměr 4 cm, průměr 8, tak narovnám pěkně, vemu si barevnou pastelku a barevně obtáhnu přesně ten průměr, tak to jsem splnil ten úkol, no a nyní nyní teďka tu druhou kružnice. Já jsem říkal, že ten poloměr té druhé kružnice jsou 3 cm, takže ta vzdálenost musí být menší, vzdálenost středu od té kružnice menší, takže já si tady udělám takhle jako je tak, tak a tam bude střed a ten se bude nazývat S. Té druhé kružnice, která má poloměr 3 cm. A rysuji. Tak, výborně. Kružitko už teďka potřebovat nebudu. Popíšu název té kružnice M. A ještě tady vyznačte poloměr. Tak, takhle to tam nebudeme takhle to dáme. Tak pozor, tady si musím to pravítko trošku zkrátit, abych s ním mohl manipulovat. Tak a ty 3 cm, které jsou poloměrem kružnice M, takhle modře. Tak, podíváme se na řešení, které tak něco podobného, jo, ale já bych ještě na něco zapomněl, vidíte to, já jsem ani v náčrtku nedodělal, že ty průsečíky mají být x, y, takže to byla ještě moje chyba, označení průsečíku, ještě, že jsem se podíval na to řešení, no a zápis napíšeme jenom kraťoučky. Narýsovali jsme kružnici K se středem O a poloměrem 4 cm. Potom jsme narýsovali kružnici M se středem S a poloměrem 3 cm. A ještě body X, Y jsou průsečíky, průsečíky, kružnic, kružnic, K, M. Tak, vyřešili jste to taky tak? Já si myslím, že ano, ono to zase tak těžké nebylo. Takže mám z vás radost a můžete se někdy zase pustit do nějakého dalšího rýsování.